Ptáky, milí diváci. Vítejte u debaty o prezidentských kandidátech. Našal mamál, co tam máme? E, první příspěvek. Chceme prezidenta, který umí mluvit česky? Nebo německy? Nestačilo by, chceme prezidenta, který umí mluvit. Ano, ale to je další příspěvek. Ať umí mluvit. Co dál? Chcete baštu? Ne, už jsme jedli. A co s zima? Ty je nám zima, ale v tom nejsou nemci sami. Aha. Tady konečně žena danušem nerudová. Z těch šnel titulů trochu nechná. Hmm. Nebo středula od boharský dedul. Ale Fischer by byl dobrý prezident. Ale nemoc dobrý kandidát. Hmm. A co pro to babíš? Proto bavíš. Der Trottel, co Vejka, vejka, der štázi kandidát. V nabídce dále Hilšer. A kam von vůbec přišel? Oni kam. A hele, divíš. No to se divíš. No a poslední dotaz. Co vám tady z těch příspěvků vychází? Co, co nám vychází? No koho volíme? Tak asi ten herrn generál. No umí mluvit. Umí chodit. A je nejvíc podobný Masarykovi. Tak volíme den hern generál. Ale na koni. No na pferdu.